Tohle je ten nejlepší glitch na peníze roku 2022. Dneska jsem našel způsob, jak si vydělat 10 milionů dolarů. Nepotřebujete k tomu nic a mě to trvalo asi jenom 5 minut. Tak můžeme jít na to. Takže první věc, co musíte udělat, je zabít 10 lidí. To znamená, že jeden člověk je na 1 milion dolarů. Takže když si chcete vydělat třeba 2 miliony, tak zabijte 2 lidi. Já jsem si na tohle vybral můj bombardér, protože je to fakt jednoduchý, ale můžete to dělat jakkoliv. Tak lidi, už máme prvního člověka zabitýho. Tak lidi, tady můžeme vidět, na koho bombardujeme. Druhý. Třetí lidi. Čtvrtý. Pátý. Lidi, to je policajt, takže šestý. Sedmý, osmý. Devátý. A desátý lidi. Takže první krok máme za sebou. Lidi, další věc, co musíte udělat, je, že musíte jít semka tomuhle domu a ukrást tady tohle auto. Potom s ním musíte jít do LS Customs, ale do tohohle úplně nejnižšího, protože to jinak nefunguje. Můžete ním narazit, to vůbec nevadí, lidi. To je úplně jedno, jestli bude zničený nebo ne, prostě tam musíte jet. Tohle je asi ta nejdelší část tohohle glitche, lidi, takže sledujte až do konce, protože těch 10 milionů se fakt vyplatí. Lidi, už tam skoro jsme u toho LS Customs, no. No, takže jak tady jste, tak vjeďte do toho LS Customs a dejte opravit vozidlo. To vás sice bude stát 195 dolarů, ale potom jak budete mít těch 10 milionů, tak si myslím, že se to fakt vyplatí prostě. Takže první věc, kterou zde musíte udělat, je, že si koupíte tady engine a dáte EMS upgrade level 2. Koupíte si tady tu levnější bombu. Teďka musíte jet sem k tomuhle kanistru, což je tady úplně naproti tomu. A odpálíte to auto. Teďka jak tady vybuchla ta cisterna, tak to způsobilo takovej glitch, že nám to dá těch 10 milionů. Každopádně teďka musíte ukradnout ještě další auto a přebarvit ho na růžovo. Takže teďka jak to auto máme přebarvené na růžovo, tak už stačí jenom vjet do moře tady z tohohle mola, lidi. Teďka si ale musíte dávat bacha, lidi, abyste to auto vůbec nepoškodili. Jinak by glitch nefungoval a museli byste to dělat všechno od znova. Lidi, další krok je, že musíte dát odběr a like na tohle video. Lidi, ale než tam vyjdete do toho moře, tak musíte okamžitě vyskočit, takže tam jedeme a... Tak, už jsme to dali. Mimochodem, to, že jste spadli do vody, tak to vůbec nevadí. Lidi, jestli jsme doposud udělali všechno správně, tak teďka už stačí jenom mít na stránku banky. Takže klikneme tady na Maze Bank. Klikneme tady na to spodní tlačítko. A klikněte na všechny tyhle červené věci. Cože, lidi? Jak to, že mě teďka crashla hra? Lidi, tento glitch fakt fungoval. Tady je zpráva, že jsme dostali 10 milionů dolarů. Nechce se mi tomu úplně věřit, lidi, takže si zkontroluju tu banku. A to se není možný, lidi. Tam je fakt napsaný 11 milionů 693 463 dolarů. To je fakt nejlepší způsob, jak si vydělat peníze. Teďka už nemusím složitě dělat furt kajoperiko dokola a dokola, lidi. Stačí dělat tento glitch a budete mít tolik peněz asi za 5 minut, lidi. Takže to je fakt dobrý. Dejte like a odběr pro více takovýhle videí.